Takže jak byste zhodnotil dnešní utkání? Tak dnešní utkání, bych řekl z mého pohledu, jako by se z bejbolové kvality byl asi nejhorší z těch tří, protože jako by jsme se udělali strašně rychle vedení a vypadalo to strašně jednoduše. Ale jak se říká, dokud není zahrané poslední aut, tak je prostě každý ve hře a kotlářka zahrozila, ale nám se podařilo zmobilizovat síly a zareagovat na jejich tlak ještě daleko větším tlakem, takže myslím, že to byla zasloužená výhra. Čím to bylo, že dneska padlo tolik homranů z vaší strany? Bylo to menší výkonnosti nadhazovačů proti Vítka? Já si myslím, že ten zápas číslo 5 je vždycky o tom, že si ty týmy sáhnou vlastně do té své nadhazovací rotace až prostě nakonec, až kdo má vlastně ten tým nadhazovačů širší a ten jsme byli my. My jsme byli ještě schovaný o Radima Krousta na ten pátý zápas, na ten třetí zápas za ten víkend a vyšlo nám to líbě všechno. Děkuji. Takže jak získali jste 20. titul, nějaký to jsou vždycky pocity? Já když vyhrajem titul, tak jsem vždycky strašně smutný. Smutné, jo? Jo, protože jako pro mě jakoby je to, já jsem člověk, který se soustředí na tu cestu, na to dosažení toho cíle a ten cíl potom, když jakoby je završen nebo nezavršen, tak vlastně nějaká etapa končí. Takže první pocit je samozřejmě euforická reakce, když se zahraje ten poslední aut, ale potom prostě už prostě jakoby se mi to všechno padá a přichází ke slovu ta únava, ale samozřejmě jsem šťastný, ale byl jsem nejvíc šťastný, když jsme zahraje ten poslední. Mysleli jste si vůbec, když jste byli třeba jako na počátku tohoto klubu, že byste mohli získat takový počet týků? Tak samozřejmě jako by, když jsme měli první druhý titul, tak to nikdo neřešil, kolik těch titulů bude, ale potom ta naše jakoby hegemonie, ta naše dominance rostla, jo, prostě. Takže s každým naším titulem přichází další tituly získat a je to prostě to číslo 20 je úžasný, krásný, jasný na to hry. Soustředíte se teda teďko na 25 a potom na 30? To je úplná blbost. My se soustředíme teďka na to, aby jsme si dobře oslavili tenhle titul. Jo, se budeme soustředit na to, aby kluci byli připraveni na mistrovství Evropy a někdy prostě po sezóně začne zimní příprava a zase to kolečko začíná. Co to rozhodlo? Co rozhodlo? Co? Finále. Dobrý zápas. Tak, jak říkal Pavel Chadě tady při tom poslovu, tak vlastně kotlářka vlastně více méně větší zápasu dala. V začátku zápasu další na větší kolec, my jsme dotahovali, to nás možná udělalo silnějším a v tom pátém zápasu pro nás to bylo vlastně jakoby potěšení ho hrát. Jo. Bylo to privilegium, že se dostali do 5. zápasu a uvolili jsme to výpočku. Jak budete slavit? Já už dlouho neslavím jakoby tak divoce, jak jsem slavíval, takže jakoby já tím budu kusím točit pivo u nás v restauraci, ale věřím, že kusí to slavit to dál. A máte teda nějakou oficiální akci připravenou nebo něco? Tak je to 20. titul, takže určitě, až se kluci 20 z mistrovství Evropy, tak připravíme nějaký obrovský banket, jo, kdy prostě pozvu všechny členy klubu a společně to zapijeme. Co to? Děkujeme.